IT Strakt je projekt, který je realizován v rámci programu Střední Evropa a který je spolufinancován Evropským fondem pro regionální rozvoj. IT Strakt združuje 16 projektových partnerů ze 6 států Střední Evropy a jednoho partnera ze západní části Ukrajiny. IT Strakt započal v lednu 2010 a bude ukončen v prosinci 2012. V první části tohoto videa bychom vás rádi vzali na nadnárodní cestu do zemí zahrnutých v projektu IT Strakt, do 6 států Střední Evropy a západní části Ukrajiny. IT Strakt se zaměřuje na upevnění evropských regionů. Jak? Propojováním regionální politiky s regionální ekonomikou a regionální výchovou a výukou v trvalých řídících strukturách. Později bychom vám na videu rádi ukázali, jak toto projekt zamýšlí udělat. Navštívili jsme zúčastněné země. Nyní bychom vás rádi vzali na cestu do 10 regionů participujících na projektu a představili vám je. Seznámíme vás s velikostí populace, oblastmi regionů a partnery projektu IT Strakt v těchto regionech. Vídeň, Rakousko. Mecklenburg-Vorpommern, Německo. Střední Morava, Česká republika. Moravskoslezsko, Česká republika. Kujovsko-Pomorskie, Polsko. Dolnoslezskie, Polsko. Zahodná Slovenia and Vzhodná Slovenia, Slovinsko. Thank you.
Emilia Romagna, Itálie. Veneto, Itálie. Zakarpatská, Ukrajina. Velikost populace těchto 10 regionů se přibližně rovná populaci členského státu Evropské unie, Rumunska. Rozloha těchto 10 regionů se přibližně rovná rozloze členského státu Evropské unie, Řecka. Jinými slovy, IT Strakt je nositelem velké zodpovědnosti vůči všem obyvatelům těchto 10 regionů. Co bude IT Strakt dělat? IT Strakt se zaměřuje na upevnění evropských regionů. Jak? Propojováním regionální politiky s regionální ekonomikou a regionální výchovou a výukou v trvalých řídících strukturách. A to tak, že obyvatelé těchto 10 regionů budou schopni čelit novým výzvám na stále vyvíjejícím se trhu práce. Prvním krokem, který nadnárodní projektová partnerská síť uskuteční, bude realizace průzkumů v těchto 10 partnerských regionech. Tyto průzkumy vytvoří základy pro další kroky směrem k upevňování evropských regionů. Partnerská síť vytvoří IT inventory, jenž nadefinuje, které dovednosti budou obyvatelé 10 regionů potřebovat, aby úspěšně vedli profesní život, byli kvalifikováni na nové pozice na trhu práce a zároveň byli informováni o ekonomické situaci ve svých regionech. Založen na IT inventory. Partneři vytvoří dynamickou učební platformu, která bude obyvatele připravovat na blížící se profesní výzvy. Platforma bude složena z výuky online a místních vzdělávacích a školicích modulů. V další fázi bude tato dynamická učební platforma IT Learn Train vedena tak, aby byla efektivní. Aby byla zajištěna životaschopnost a trvalost dynamické učební platformy, stejně tak jako přenosnost do dalších regionů dosud nezapojených do IT Strakt projektu, partnerská síť vytvoří manažerskou příručku, jež poskytne jasné pokyny pro zavedení IT Learn Train.
Za účelem upevnění evropských regionů IT-Strakt vytvoří strategické návody k zajištění propojení tří hlavních regionálních hráčů. Regionální politiky, regionální ekonomiky, regionálního vzdělávání v řídících strukturách 10 projektových regionů. V rámci těchto probíhajících regionálních ekonomických trendů budou popsány dovednosti, které zaměstnanci v jednotlivých regionech potřebují, aby tyto trendy splnili. IT inventory, stejně tak, jako bude zavedena dynamická učební platforma k výuce zaměstnanců IT Learn Train. Jako poslední krok zavede síť partnerů projektu IT-Strakt do každého z 10 regionů stálý místní organizační management spojující 3 hlavní regionální hráče. IT-Strakt se zaměřuje na upevnění evropských regionů. V tříleté fázi projektu spojí IT-Strakt regionální politiku s regionální ekonomikou a regionální výchovou a výukou dotrvalých řídících struktur v 10 regionech tak, že obyvatelé těchto regionů budou vybaveni a trénováni na nové výzvy dynamické situace na trhu práce. IT-Strakt, upevňování evropských regionů.